Villager News. Jo, první zprávy jsou tu. Dobře? Okay. Hej, tak to posral. Novinka! Místní výtržník byl přistižen při páchání strašného činu. Vesničan číslo 9 je na místě. Děkuji vesničane číslo 4. Stojím na místě, kde této události dnes došlo. Máme záznam z této události z kamery připevněné tamhle na střeše. Ahoj. Byl to obyčejný den v této vesnici, než vesničan číslo 14 hrubě porušil naše zákony. Pium. Stůj, dopustil jsi se trestného činu. Stůj, ty kriminální svině. Poté následovala velmi rychlá honička, která byla natočena na naší místní helikoptéru. Tam dolů to vypadá na pořádnou honičku. Sledujte, jak ho honí. Utíká jim, chtí ho? To my netušíme. A teď stále utíká, ale teď má veliké problémy. Policie je všude. No vidíte to? Ne, jsem jen helikoptéra. Zastav. Ne. Už je prý ne. Píp, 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 píp. Raketový útok. Cože? Vypouštím světlice. Píp, jdeme k zemi. A to bylo naposled, co jsme tady tyto vesničany viděli. Vesničan číslo 14 byl později dopaden, když se snažil opustit vesnici. Policie nastražila ostnaté dráty a jak to vypadalo, byly pro vesničana číslo 14 moc. Byl odveden k soudu, kde byl odsouzen k smrtící jámě. Tohle je šílenství. Tak šílenství. Tohle je Minecraft. Tohle je velmi neefektivní. A tohle je všechno od vesničana číslo 4. Vracím se k vám do studia. A tohle bylo všechno z Villager News. Nalaďte se nás i příště přidal. Villager News.